No co je? No. Co je ty podnikatele? Ty vole, já jsem pana kaši. Co má práce? Od rána do noci. Musím to nevypadat, když tady ležíš úplně v trenkách. No to jsem teďka mám 5 minut za celý den, takže to vždycky využiju, že vlítnu na gauč. Dej mi. No, jsi láska, no. Co? Řadbe a 7-8, no. A nikdo není? No, tak pracovní den, čo? Jo, takže je po filmu downsizing, dobrý jako sranda, už bych to asi znova nemusela vidět, ale takový na zamyšlení jako no, a sranda. Taká brečela. Já brečím vždycky, že jo, u Terminátora, ty vole.